Dámy a pánové, naším dalším hostem je Gabriela Marcinková. Gabriela Marcinková, půvabná, to vidíte sami, herečka, která v poslední době dokonce začíná mít takovej mezinárodní start trošku, že jo? Tak start byl mezinárodní, uvidíme, co bude ďalej. No to je jasný, ale no. Start byl podařený. Ano, ano, celkom dobré. Celkom dobré. Vy teďko hrajete v Radešinském divadle? Ano, zajtra máme prvýkrát předstupíme před lidi, takovou verejnou generálku a o týždeň premiéra. No, a to je krásný, Radešinský divadlo je výborný. Je, ano. No, ale vy jste skončila v nějaký soutěži krásy na 85. místě, ale no. Mezinárodní krásy hereček. Pozor. Pozor. A za váma tam zůstali... Hádáme tisíce. No ne, ale tam zůstali takový jako slavný krásky, že jo? No, ono se písal, že Scarlett Johansson, no. To vlastně první telefonát, když jsem to zjistila, bylo také, že mi zavolali z nějakého nášho bulvárného plátku, že čujem na to, že jsem predbila Scarlett Johansson. No, tak dobré. Čo je na to? Východňárka. No, vy jste se narodila v Košicích, že jo? Ano. Ale žila jste hodně v Prešově a teď bydlíte v Bratislavě, čili Slovensko je vaše. Ano. Od východu po západ. Od východu po západ. No, ale mimo... Tam je v té Bratislavě. Ale mimo jiné, my jsme tady probírali sporty. Vy jste byla taky sportovec, nebo vy jste běhala překážky? Nebo no, já jsem robila běhce z překážky, původně krátké, potom jsem se dala i na dlhé, 400 jsem si zaběhla. Jako jednou nebo víckrát? Dokonce i viackrát, aj jsem to trénovala takmer každý den, dokonce jsem byla v reprezentaci Slovenska v těch nižších kategoriách. No, vy jste byla mistryně republiky, nebo něco takového? No, aj to. Že jo? A proč to neřeknete? No, bo to je divné, když to člověk pově sám. No, on už to za vás dneska nikdo neřekne, ale... Ale vy jste to povedali. No, já jsem to řekl jenom náhodou, že jsem takhle sportovně vzdělaný, ale... Ale že jsem si to o vás někde přečet, ale... A proč byste to... Vy máte nějaký problém trošku s tím to takhle o sobě říkat, jo? No, je to divné, když se člověk chválí. Nemám to ráda, keď... No, chválí, tady jsem mistr republiky, to není chválení, to je výsledek. Fakt, je to fakt. No, ano, to je fakt. Jako říkat, byla jsem dobrá kolikátá, to nevím, to je kecání, ale když jsem mistr republiky... Tak ano, no, nebyla taká konkurencia. Zase, aby jsme to, tomu nepřikládali příliš velkou váhu. Jako běžela jste sama, jo? No, ale pojďme si říct o tom vašem úspěšném startu. Tak to je... vlastně úspěch, že vás obsadili, nejen, že vás obsadili, ale že jste ji obstála víckrát, že jo? No to teda bylo s hollywoodskýma hercema, ale byly to, myslím, evropské produkce, že? Ano, přesně tak. Všetko to byly evropské produkcie. Prvý byl film, který točil Fernando Méreyes, čo bylo vlastně pro mě skvělé, že to je Oscarový režisér. No a vidíte, jak už to pomalu se učíte. Ano, já se osmelím. No. No a boli tam herci, jako teda v tom filme hrali Anthony Hopkins, Jude Law a takýto. No, no ale... to z vás lítá, dobře. A kdybyste se chtěla ještě víc osmělit, my tady dneska trošku pijeme. No. Počula jsem Můžu vám něco? Dát, zatím to všem pomohlo. Myslím, no, můžeme to zkusit. Můžeme to zkusit. Jen bych vás chtěl upozornit, že Pavel Liška je tady bez zábran, takže... Na to pozor. A tady máme k tomu matonku, ještě ne, to je matonka. Já si s váma ťuknutím. Tak na zdraví. Jo, tohle tady ještě nebylo teda, proto jsme jeli až do Tate. Vám ne, Pavlovi došlo. Já to sledujem. Já, pan Kraus, já vás sledujem pravidelně. To musím povedať vážně, no sledujem vás pravidelně. Ale ještě jsem neviděl, že by se chlastalo v tom programu. Proto jsme jeli sem. Ano. No a my budeme pokračovat tady v našem zdvořilém rozhovoru. Tak, Gabrielo, jako by se nic nedělo. Pokračujeme v těch evropských filmech s hollywoodskýma hvězdama, teda až se z toho zpamatujeme. No.
No, ale tak pro vás to asi byl zážitek takhle poprvé, když jste byla, že jo? Člověk neví, jaký to je u té zahraniční produkce. Tak překvapilo vás něco dobře a něco špatně? Prekvapilo ma to, ako dokáže byť toľko veľa ľudí skoordinovaných a že sa povie stopa, všetci nabehnú a robia si svoju prácu. Prekvapilo ma to, ako dobre je postarané o herca. Ano. A pokud je o vaše herecké zkušenosti, co bol takový největší zážitek, myslím, z těch filmů? Stretnutí s Mattsom Mikkelsonom. To jsem myslel herecký zážitek. Aha. Aj. To je dva v jednom. Aj herecký, aj osobnostný zážitok s pana Mattsa Mikkelsona. Jo. Mm-hmm. A proč? Ako čím vás jako okouzlil? Prístupom k práci, prístupom ku mne. Takhle, možná to bylo... Vám už nenaleju, pane Poláku, nevadí. Tak to dopadne slušný člověk. Já jsem keby jsem to vychlastal bez toho, tak se nic neděje. No, ale jako přístupem k vám, což spočívá v čem? Čo spočívá v tom, že tí starší, skúsenejší herci občas majú takú tendenciu radiť mladým takým spôsobom, že ich akurát znervoznia. Nepoučoval. Nepoučoval. A měl pro vás vlídný slovo i mimo asi, když mimo hraní, že jo? Mm-hmm. Pomoh vám Staškou? Taká... Pomoh vám Staškou? Myslím, že aj to. Aj dokonca. To, mm-hmm. No, to som chcela, že vlastne to natáčenie prebiehalo v 8 európskych krajinách a v každej tej krajine bola tlačová konferencia, kde som sa musela vyjadrovať po anglicky, čo bol pre mňa obrovský stres. A v tom sa veľmi ukázala jeho galantnosť, že vedel, kedy zasiahnuť, vedel, aby som ja z toho nevyšla ako blbá. Áno. A spravil, to som ocenila, hádam, najviac. Že ako... Že som z toho nevyšla ako blbá. Áno. Ano, lebo v cudzom jazyku, viete, je to ťažšie. No to vím dobře, jako, jak víť jako blbej, ale chápu, že to na ženu pak zapůsobí, když se tam objeví takovejhle. A on to udělal jako tím, že to přerušil třeba. Nie, že on ma doplnil. Jo, on vás doplnil. Má to vylepšenú, pochopil. Pochopil, co jste chtěla říct a dořek to. Tak to, a on se děl vedle vás teda. No. Tak vy jste měli v 8 evropských městech takovýhle tiskovky. Mm-hmm. Čili to je 8 tiskovek. No, dosť veľa stresu, dosť veľa pomáhania. A dlouho to i trvá, ne? 8 tiskovek? To je... No, 8x jedna hodina, 8 hodín. No ja vím, ale 8x jedna hodina, vždycky do každého toho místa ste leteli zvlášť, ne? Áno, bolo to. Čiže je to 8 dní, ne? Dokonca sme cestovali autami, pretože to bola road movie a tak to si povedali... To bola road movie, jo. Jak on řídí? Dobré. Dokonca poznal, já... Poznal, jsem... máte ráda zatáčku ostřeji a... A já jsem si zařídila. Pretože... Pretože sme tam mali takú scénu, keď sme sa mali v Čiernej hore po tých zákrutách a kopcov naháňať, takže som dostala Porsche a mala som... Porsche ste... 911 však. Je 9... také... No, typy už umíte dobře, ano. No. I když vy máte přítele herce, že jo? Mala som ešte pred pol rokom. Ja by som pred polednem, že řekl. Teď už ne? Pavle. Já právě jsem chtěl, já jsem chtěl, že bych se taky zařídil, ale jako, ale nepoznám ho. Koho? To herce. Ale já bych se taky zařídil, jako. A to mi ještě dnes volal můj otec, že teda, že jako se cítím a či mám trému a tak dále, blablabla. A upozorňoval mě, nech nehovorím česky, lebo to vždy vyjde trápně, tak jsem to dala. Ale pan Polák chtěl něco říct, jako. On mi naznačuje, že máme prázdné... Ne. Vy jste to hodil. Pánové, vy můžete skutečně být jenom výjimečnými hosty. Ano, děkujeme. Protože děkujeme. To vypadá jak na poušti dneska. Ne. Nejhorší je, že já si pak ze závisti dávám taky, že? No. Ano. Takže na vaše zdraví.
vás všech tří. No, ale jo. Tak teďko stejně jako Pavel, uh-huh. Vlastně jste bez zábran. Tak bez záväzkou, zábrany nějaké jsou. Někde jsem četl, že máte problém s nahotou na divadle? Ano. Vás to překvapilo? Ano, protože vždy se snažím vyhnout takéto jednoznačné odpovědi, ale zase nemám rada ani odpověď, kterou dávají všechny herečky, no, že záleží od scénára, keby to tam malo význam, tak se samozřejmě... No a četl jsem, že jste měla takovou scénu, že vám něco slibovali a pak jako, že vás zakryje dým a světla nebo co? Ano, no to byl dobrý příběh teda. V dva dny před premiérou v divadle přišel pan... Pan riaditeľ teda prišiel s tým nápadom, že počas takého dlhšieho monológu vyjde taký eterický obraz Desdemony. Mm-hmm. Dvere sa otvoria, svetlo bude svietiť, dým bude... Dymiť. Desdemona bude nahá, bude to taký pekný obraz. Tak sme to boli vyskúšať s mojou alternantkou Danicou Jurčovou. Pozreli sme sa jedna na druhu, hovoríme si, že je to pekné, lebo je to zzadu silueta, nič nie je vidieť. Prišla premiéra, ja už som tam bola nastúpená, čakala som na to. Gaťky som si nechala, akože nebol to že úplne. No a teraz to svetlo zasvietilo, len pán technik zrejme zabudol ten dym dať dostatočne skoro, takže on sa mi tak popod tie nohy Jo, vypadalo to, že sa vám kouří z ponožek, ako pozdrav. Tak, tak, asi. A zároveň to svetlo, ktoré bolo zozadu svietilo spoza mňa, tak mi akurát odhárovalo tváre ľudí, čiže som im takto do očí mohla... Videla, kdo vás vidí. Takto v celej kráse som tam vystúpila, ale nebolo to zrejme vidieť až tak. No ne, tak ale tam není, co by na tom bylo špatného, že jo? No nie, len je to taký šok na úvod predstavenia, ale že to je dobré, keď niečo šokuje, nie? No a na co se můžeme těšit teď, kromě té zejtřejší premiéry? Například v Slovenskom národnom divadle Shakespeare Veľa kriku pre nič. Odporúčam. Nemáte rád Shakespeara, hele? No. Hrajete ráda Shakespeara? Ani nie veľmi. Takto, ja by som aj rada, len viem, že na to zatiaľ nemám. Asi. Taky ne. Asi. Máte hrozně blízko k Pavlovi. Já jsem mala zase s hlasem problém na škole. Já si myslím, že pan Polák není žádná překážka. To je vaše. To je moje. To musíš zapít. To není špatný nápad. Gabriela Marcinková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Shanou. Ještě tady znovu Stater a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.